Ahoj, dámy a pánové, vítám všechny faninky a fanoušky mého kanálu. Já se samozřejmě jmenuji jak jinak než Mamuce z Macek a dneska si zahrajeme TFko. Jo, dočkali jste se po, no tak, určitě tak měsíční pauze nebo víc možná než měsíc, to asi víc. No, jsem se ochotně vrátil k této gamese. Jelikož mě jeden člověk mi psal, jestli si s ním náhodou nechci zahrát TFko, tak já si říkám, jako v pohodě jo, klidně, a začal mě to zase nějak chytlo. A tak jsem si řekl, tak bych jim mohl možná udělat nějaký nový video, takže tady máte TFko. Jelikož jsem to 2 měsíce nehrál, tak jsem vyšel samozřejmě ze cviku kapku, ale díky tomu si dneska zahrajeme Manpower, což je nějaký nový mod. Tuším, že to tam nebylo, bylo to dřív, to bylo jen jakoby nedodělaný, jako nebylo to úplně vydaný, bylo to jakoby, no, ale jakož to hrát, jo, a to je oficiálně Manpower udělaný. No, samozřejmě tady potom přibyly nějaký, no, vy to určitě víte, ale já teda ne, jsem tady divím nějaký batmanský oblečky a halloweenský mi přijde, asi jestli to halloweenský, jo, asi jo. Nějaký banový tauty, zjistím si o tom víc, já tady dneska nebudu zkoumat, ale jsou to nějaký nový blbosti, no. My máme Manpower, je to tady o těch hácích, je to takový hustý mod, takový Spider-Mani, ale nejdřív musím objevit, jak se to pouští to lano. Poněvadž on se vám to na začátku se vás to zeptá, že máte nový předměty a že to musíte vybavit. Jak to vidíte. Ovšem, potřebuje se teda načíst, tak já nevím, skautíka, vezmeme skautíka. Tak, předtím této nabídky bude do funkčního slotu vybavím přitahovací tahák. Když jsem dal ječko, ale... tak jak to dělat? Čekaj, já musím, zkoušíme všechno. Tady to není. Ne, to... Boj, jak... To není možný, ono... Já jsem to taky dřív nějak netušil. Ale... Ach, no tak, cípni. Netušil jsem to, taky jsem to dřív nějak zkoumal, ale jsem nevěděl, jak to zapnout vůbec. Ne, já mám nepřátelský kufřík. S tím, jsme tudy. Okej, takže to jsme moc nechytali nic. Healuje nás to, ale to nevím, teda to máme nějakou schopnost, nebo co to je, já vůbec netuším. Ne. Nice. Tady jsme zase hupované. Že to není tady někde, se to nevybaví, já fakt nevím, bože. Jo, tady, čekat. What? Když ho nemám vybavené. Když nemám vybavený tahák. Ano. Já nemám lano, jak se to v ovládání, možnosti. Pohyb vpřed. No, nevím. Ježiš, musím to nějak objevit, no tak snad to nebude zase tak vadit. A jako ono by to jako daleko lepší, jako určitě mě chápete v tom, že to lano vám umožní vlastně se dostat kamkoliv a dřív jako v tý, na těch mapách, takže na těch mapách byly takový, jakoby, byly to vlastně mapy udělané na to, byly veliký a mohli jste se dostat fakt vysoko, jako třeba tenhle scout. K odmítnutí a... Počká. Co to je? Já nevím, bože. Já jsem to... Hop, tak jdeme dál. To je nějaká zajímavá mapa. Nikdy jsem to neviděl, asi je to nějaký nový. S tím modem to tady přibylo. A dělaný je to na ty háky, no. Ne na nějaký hňupy, který tady chodí jak hňupové. Nicméně, se teda vydáváme kupředu. Když jsme zase zpátky, ne? Nebo ne? Oh. Je tady hodně lidí, tak kde jsou všichni? Bezvali jsme vyhráli. Jsme to dali, okej, nic jsem neudělal, ale tak v pohodě.
Why not? Musíme napsat do chatu. Jak se to tam dává, ten hák. Nebo já nevím, jak to chceme udělat teda. Jinak já bych samozřejmě natočil nějaký nový video, ano. Jenže máme takový malý problém, on tady zlobí internet. Nevím, mě to poslední dobou, mě to hodně štve, jakože fakt. Hodně zlobí. Dřív takový nebyl. Nevím, co jsem mu udělal, asi jsem ho nějak urazil, ale nějak se naštval, a takže nám znepříjemňuje večerní pařbu. A to docela silným způsobem, to znamená, že se tady přijmutí, já to chci přijmout. What the f... Aha. Jak to... Co mám zmáčknout? Háčko nebo... What, co mám zmáčknout? Já nevím. Bože. Jasně, že to chci. Ale ty jo, kde nemůžu. Třeba to nám... Zkusíme opravit. Jo. I wanna this. No. Je to zajímavý mod. A jsem ho teda moc neto neužíval, poněvadž mě to nějak moc potom nebavilo. Je to hustý, že tady jako můžete... No a to se fakt jako laguje. Takže fakt. Ale spaj. Dneska si nebudem zabíjet nic, dneska to je takový jakoby incomingový díl, no. Když jsme alespoň měli ten hák, tak to bylo asi hustší, ale... Jsme si poradit věc, op, Injo! Inji, tak aspoň se zabijem, co? Injo, pojď sem. Injo, pojď sem, na vrhu. Pojď sem, ah! Lol, what the hell? Knockout. No nic, nepřišel jsem na to, dámy a pánové, nicméně. Jsem to vychytal tím, že jsem si vzal vojáka a ten si myslím, že nemusí mít ani ten hák, poněvadž lítá sám od sebe. Gibbos. Teď jsem koukal na nysl toho videa. Samozřejmě já tady se můžu dát přijmutí a stejně prostě nope, mě to ničí. Neposlouchá mě to, nevím, nebudu to řešit, jenom se naštvu. Koukal jsem se na nysl toho videa. Video teda asi, no ale mají výhodu. A... Ajajaj. No tak... Yes, máme tady hackinga, koukejte na toho hackinga. Get good, get a mailbox. Get good, get a mailbox. Nicméně, jo. On založil, Anisl založil skupinu, která vlastně má je to taková jakoby organizace, jak máte třeba nějaký stěk ohrožený zvířata, jo, tak tady jsou gibusové ohrožený, protože gibusové to schytávají ze všech stran. Takže on vlastně vytvořil skupinu, ve který jsem teda já, je to volně skupina, která vlastně, že jo, můžete se tam sami připojit v pohodě. Nemusíte mít žádný no. Žádný speciální VIP účet, prostě každý se tam může připojit a může být součástí našeho týmu. A teda. Která vlastně chrání gibus zráče. Takže gibusové jsou pod naší rukou vlastně takovou, že... Takže teď už je vlastně asi nebude moc nikdo zabíjet, poněvadž jsou známí tím, že jsou hloupí a... Takže si na ně už nikdo moc dovolovat asi nebude, jak to tak vypadá, ale já si myslím, že jo. Nebo já úplně nebudu respektovat tuto skupinu, poněvadž jako to by ty gibusové už měli... Lol. Velkou výhodu, oni zase tak slabí nejsou, oni oni vypadají, že jsou slabí, ale... Slaboši nejsou. Já je tohle jsme nevychytali, jakož... Pěkně, zabili jsme ho. Jaj. What are you doing?
tak a to jsou ty hnusácký hnusové. No, odbíten. Zčetování. No, vždycky nám budeš pomáhat, kámo. A co pak, spy. Gibus kde? Ne, on ho vykopil. Škoda, já jsem si myslel, že... Okajmajt. Takže TF-ko se nějak ani moc nezměnilo. Až na tyhle ty mody nový, ale to je tak jediný mod. Jinak je pořád to samý, jenom zase nový kosmeťáky Gaben vydělává víc. Ale pořád je to samý a... Je to tak pěkné. Je to pěkné, je to jak CS-ko, kapku. Kapku jako CS-ko. Už je to jako i podobný k CS-ku, no. Tak to bude totálně stejný. Volvo to asi totálně vylepší tak, že to ještě bude CS-ko už, no. Už to má takový ty jejich... no, možnosti, jak můžete sebrat zbraň ze země nebo tak, takže ono to je lot to he, a počkat. What? No. O, to jsou ty lagy, ne. Ne. No, kde pak, kámo, to jsou ty lagy hnusný. What are you? Co to je, co to bylo? Knockout. Ale já to taky chci. Čím se to dává? Já nevím, čím se to dává. Véčkem mluvím. Jo. Shiftem ne, tabem ne. Kapsokem ne. Ježiš, mě chtěl backstabnout, to mě chtěl backstabnout. Šmekou mě dal. Spy a me. Ještě tady ten špion, někde pojď sem špione. S tím musíme najít špione. Ty zlobivý špione. Tak co pak máme dál? Je to tady taková zajímavé předělaný Georgie. Tak, má takový ty vlastnosti, ale... Takový větší. Jak to dělá? Jak to děláš, kámo? Jak to děláte? To si taky je. No to je nějak lehký, nebo to nějaký zabagovaný, já nevím. Oh my god. Cípni. Gibus! O, Gibus, musím ho zabít. Tak, to, takhle, to se vám stane, když zabijete Gibuse, jako teď už mají fakt velkou výhodu. Všichni si myslí, že jsou chudáci a nic neumějí, ale oni to není úplně nejlepší představa. To si můžete maximálně myslet, přitom oni jsou přitom šmejcký a zabijácký. Jako on, koukujte na toho nevinnýho paj. Toho pyra chudáka, jo, jak je nevinný, přitom je nejlepší z týmu, ne? Hele, no. Tak ne. No, nevadí. Ale většinou mám to. Většinou tak bývá. Bezva, takže voják už dostal kapku. Hype. Už není tak pomalej. Tak vidíš, jak to umíš pěkně. A ani nevím, co tady jde. Asi máme vzít kufřík a jejich kufřík vzít na naši základnu. Je to velmi lehké pochopení, na pochopení ovšem. Na udělání to už tak také není sakra zase. A ještě neudělali pyrovize, no on mě zaběhl. Ne. Ještě neudělali pyrovize, jako Gibus a pyrovize, jako musím říct, že to už... Nemáš vybavení? Takže, jestli tak chápu, že teď by měl být ale ve výbavě. Měl by být ve výbavě, já nechápu. To nechápu. Fakt nepochopím, čím to je. Fakt klikám, co můžu, nevím úplně. Já vím, že taky jsem s tím měl jednou jako potíže.
to ještě nebylo úplně vydaný. To, tak to je to. Dobře. Když to ještě úplně nebylo vydaný, tak jsem to taky nějak nemohl objevit. Potom se to nějak jako objevilo, ale fakt jako nechápu. Jak jsem to udělal? Nevím, fakt vůbec nevím. Téčkem ne. Zetkem ne, zetkem dělám nějakým hostiučkem, to zapínám chat. Tak fakt vůbec netuším, jako vyzkoušel jsem všechno, co všechny písmenka. To bude nějaký šmejt asi, to bude něco divného. To mám asi něco blbě, nebo fakt nevím, jako si dělám něco špatně na tom začátku, že zmáčknu Ečko, jako že chci. Nebo zmáčknu Káčko, jsem taky zkoušel, jako si něco stalo. Tak já už fakt netuším, no, já se tím Tak, vezmeme si to, to má stejně půjčený, to by neměl. Každopádně, oh, inženýr, to jak se to nevypláce na mě, inženy. Lol, on to taky jde. Diváky inženýr. To nebyl gibus, ale... Hele, odmítnutí, je přijímutí, já chci. Aj, vana. Není to nějak, já nevím, gun... Počkejte. What? Ani když jdu do základny, jestli to nejde, já nevím, co to je. Když to vezmu si to zpátky, jako. Co bych dostal od... těch jumpů, tyjo. Půjč měl slotu, no. Mělo by se to tam vlastně objevit. Ale jako, nevím. Netuším jako v čem... What? Okay. Netuším v čem je chyba. Každopádně jsme si pěkně znesnadnili život. Aj. Teď jsem šmejde. Ohoho. Cípni. No, dámy a pánové, asi za chvilku budeme končit. Jelikož 60 FPSové video, které stejně vidíte ve 30 FPS. Jelikož... kdyby se tam dávalo za 60 FPS, tak... Jojo, upload bude kapku někde jinde. Doba uploadu, že chci říct. To byste se možná ani nedočkali. No, takže se budete muset spokojit s 30 FPSkama, ale já si myslím, že to taky není špatný a že nejsme na takové veliké... veliké úrovni, aby jsme si tady museli dávat 60 FPS, když na to kouká. 10 lidí, ale samozřejmě těch 10 lidí jsou mý fanoušci a já to beru jako 10 tisíc nebo 100 tisíc, takže... Samozřejmě musím pro vás dělat všechno, ale teď jako tohle nejde, Ty gibusové, jistě ty gibusové, tohleto, mějte všechny, ze všeho nejde. No. Aj. Okej. Dobře. Špion. Koukneme semka, počkej. Špione, čau. Gibus špion. Gibus špione, pice. Kdybu si špionu. Hele ho šmejde. Já vím kde jsi, tady jsi někde. Teď budeš někde špione, pojď sem. Špionem. Špion. Pojď sem špione, hej. Staneš pár. Ooo, špion. Dět. Aj. Vidíš, no tak. Já jsem musel. Tak tohle bylo nečekaný. Zákeřný, šmejcký. Ovšem promyšlený, aj. Jsi mě zabije, tak to. No, dámy a pánové, já se s vámi asi loučím. Tady byste mohli vidět moji speciální dovednosti. Co se týče TFK po měsících.
Doufám, že nejen po měsících, jestli... Možná jen po měsíci, ale po měsících možná taky. No, takže se to i zapomíná, no, jde zapomenout asi všechno, když to neděláte. A jsou tady asi věci, kde asi zapomenout nejde. Ale to je v kudé. Jako, já to nezapomněl, asi úplně. Jo, ale nemám to zase osvojený, jo. Byl bych lepší, kdybych to hrál ještě častěji. Tak jo, mějte se hezky, pokud se vám tohle video líbilo, dejte nebo nedávejte like, já nevím. Ale mohli byste ho dát, ale musíte. Aby zase ředitel neříkal, že tady brečím volajky, takže nemusíš dávat, jestli nechceš. Není, je to na tobě, já to jen říkám, že můžete, abych vám to připomněl, chápeš, abyste nemuseli zase přemýšlet nad tím, co máte dělat, když už kouknete na to video. Takže já vám to vždycky připomínám, co máte dělat. Ale jako nemusíte se podle mě řídit, to je jasný, to je na vás. Můžete samozřejmě sdílet, tak jako to taky jde, to je jaký možnost. Aby jsme dali konečně tu 20, jako už by to chtělo, jo. Už by to chtělo dát tu 20. Jo, já dávám odpojit se. Mějte se hezky a u dalšího videa. Ahoj.